My tady máme specialistu přes mobilní komunikace všeho různého druhu, takže my si necháme doinstalovat nějaké pěkné aplikace do iPadu. Kdybyste o nějaký další věděli, co, řekneš nám něco pěkného, ale musíš na mikrofon. Na mikrofon, musíš na mikrofon. No, musíš asi takhle. Přímo na mikrofon? No. Tak já se neslyším, já nemám sluchátka. Tak já ti počím sluchátka, počkej. Dámy a pánové, prosím, uvítejte Jirku Kašpara poprvé ve vysílání Free Radia. My profesionálové to zvládneme i bez sluchátek, i když je to pravda. Zdravím všechny posluchače, jak Martina tady takový. Profík, vidíme, vůbec se tě neptá. Dneska jste mi hlavně do řeči. Doporučím všem, co mají iPhone, nechci dělat teda reklamu, ale už vynikající aplikace TuneIn Radio, tak jako Martin, i já jsem z toho byl vyřízený, když jsem si to nainstaloval. No a myslím, že si dáme nějakou písničku, ne, hoši? Tak, mohli bychom si dát nějakou muziku, jakou máš rád, ty, schválně. Teď máš jedinečnou šanci si ji vybrat. Řekni, co tě napadne? Robines, Show Me Love. Wow, tak oldies tady nevedem. Jako dobrá volba. Tak se podíváme, Michael Mind Project. Tak Zdenek to bude tady hledat, podívej se, už otevírá jeden kufr. Tak počkej, to je myslel jsem, že kluky dostanu, ale vidím, že ne. Nějaká oldiesovka. No, hele, tady Show Me Love. Tak dám to pro všechny beniáky, co chodí do nejlepší diskotéky. Oš, nedělají reklamu. A v teď si rozmyslí, co řekneš. V Karibiku. A já si myslím, že všechny podniky jsou tady v Brně dobrý, když se tam sejdou fantastický lidi. Nehledě na to, že muziku máme pro tebe, Michael Mind, Show Me Love. Máme nachystáno. Máme nachystáno. Máme nachystáno, jdeme do toho, dáme a pánové. Odpálíme to, uvidíme, co z toho bude. Jo. Nádhera, nádhera. Ještě to pošlu speciálně Rickymu na Jansku, 12. Tady hostem dneska ve Free Radio Michael Mind, Show Me Love, předělávka hrozně starýho hitu od Robines. Já třeba to mám hrozně rád, to je taková nestárnoucí věc.